Máme 1. září, poslední škola, která byla na řadě. Dobrý den, pane starosto, jak to dneska probíhá? Tak je to od začátku allegro, protože jsem byl na základní škole v Jungmanovce u pana Krále. S tím jsme navštívili Bezděkovskou školu, navštívili jsme tam všechny první třídy. Když jsem přišel na jedničku do Karla Jeřábka, tak tam už děti se rozcházely, tak jsme tam prohodili pár slov s panem ředitelem a nyní jsem se dostal na třetí školu, paní ředitelce Zrzaví. V vašich školách vlastně během prázdnin proběhly deklarované opravy a úpravy. Tady to bylo asi nejmasivnější. Ano, tadyhle se dělalo vlastně to nádvoří před školou vstupní, dělalo se i potom atrium, když se chodí do DDM, do trendu. Využiju toho, že tu máme paní ředitelku, jste spokojená? No, velmi spokojená, protože nejenom funkčně, ale i esteticky dotažená věc a doufám, že nám bude dlouho sloužit. Jenom záříte, jste ráda, že tu máte zase děti? Jsme rádi, protože letos otvíráme třetí, první třídu a po roce se nám vrátili děti do přípravné třídy, takže v podstatě naše škola zatím praská ve švech a co lepšího pro učitele a pro ředitele, než když má plnou školu. Doufám, že dobrých, chytrých, krásných, to jsem viděla dneska dětí. A úspěšných? To uvidíme, jak bude spolupráce s rodiči a jaká bude snaha našich učitelů. No, každopádně je třeba je motivovat. Určitě, určitě. Když se podívám kolem sebe, samozřejmě vidět, že motivuje i pan starosta, protože přišel se podívat. Obcházím pravidelně všechny školy, bohužel dnešní rok jsem na to sám, pan kolega Kubínek je nadovolený a kolega Schrichter je vážně nemocen, takže mi nemohli pomoct, že bychom si nějak rozdělili školy. Ještě bych se chtěl zmínit, když se hovořilo o investicích do škol, tak do školy na Bezděkově, tam se dělá kompletní elektrika, všechny štuků a malování a chystáme i na budoucí rozpočet, aby byly připraveny peníze na opravy ve školách. Každopádně, abychom byli úplně komplexní, na druhé základní škole probíhají opravy fasád. Ano, tam vlastně odpadaly ty římsy, ty se museli z bezpečnosti dělat nejdříve. A první základní škola má římsy taky opravit? Ano, ano. Já bych ještě ráda doplnila, že nejenom to krásné prostranství před školou nám udělalo radost, ale hlavně oprava toho prostoru ve dvoře školy, neboť tam klienti, kteří jezdili do dětského domu Trend, velmi často měli problémy s tlumiči svých aut, neboť ta nerovnost, která tam byla, byla markantní a když zasněžilo, absolutně nebyla vidět. Tam se to ani nedalo v podstatě parkovat, protože to bylo místy až neprůjezdné. Tam znalci museli vidět, kam najedou, protože jinak spadli o 60 cm níž. Teď je to OK. Tak já co dodat? Co byste popřáli prvňáčkům, nebo co jste dnes přáli prvňáčkům? Tak já za sebe jsem prvňáčkům přála vnímavé rodiče, kteří je budou mít rádi, budou je s láskou připravovat do školy a budou chtít komunikovat s námi. Protože my jako škola jsme odpovědní především za vzdělávání, ten proces, ale to, jakým způsobem s námi budou rodiče spolupracovat a jak budou doma se svými ratolestmi dělat, to už je jenom na nich. Tak ať se jim daří. Pane starosto? No já jsem popřál dětem, ať se jim ve škole líbí, ať je to baví a rodičům jsem přál, ať z výsledky jsou spokojení a kdyby to někdy nevyšlo, tak ať věřej tomu, že příště to bude lepší. Takže úspěšný školní rok. Děkujeme.